ani nedáš dýško? Ty chceš dýško? Dám ti místo toho radu. Ať tě po cestě ven nepraštěj dveře do prdele. Ty seš vždycky gentleman, no, Joey? Prostě se kurva seber a vypadni. Hej, Gino, chceš se přidat? Hej, doufám, že je tam místo pro tři. Barbarův bordel? Vy máte prachy, my máme štětky. Vy to? Tady Henry. Máme problém. Jaký problém? Stavil se za mnou Eddie. Karlo ví o tom kšeftu a poslal Eddieho pro podíl. Kolik? 60 vtáců. Kurva, tolik? A co budeme dělat? Já fakt nevím. Nemáme ani dost na zaplacení Brunovi. Setkáme se v parku, o tomhle nechci mluvit po telefonu. Fajn, hned tam budu. Joe, musíme jít. Co? Proč? Teď, Joe, řeknu ti to po cestě, pojď. Tak jo, holky, až půjdete, zamkněte za sebou. My máme s Vitem práci. Tak co se sakra děje? Ten telefon, to byl Henry. Karlo nám na ten kšeft přišel. A kurva, víš, že jsme v tom jeli i my? Nemyslím si to. Promluvíme si o tom v autě. Kam jedeme? Do Lincoln Parku. Za Henrym? Jo. Tak jo, co říkal Henry v telefonu? Je v pohodě? Zněl v pohodě, ale Karlo si vzal svůj podíl. Kurva, přesně jak Henry říkal, že udělá, kdyby to zjistil. Jo, ale teď máme problém, protože nemáme ani dost na zaplacení Brunovi. A do prdele, co budeme sakra dělat? Já nevím, třeba na něco přijdeme v parku. Jo, Henry bude vědět, co je potřeba. Citizens can walk a little bit safer as they watch the ne'er-do-wells receive their comeuppance. This is ECLA News. I'm Gary Stevens. Henry je v poslední době jiný. Najednou je takovej... Co se to tu kurva děje? Do prdele, to je Henry. Čím to do něho kurva máte?
on má bouchačka! Píchni mi trochu! Je konec! Jdeš, hlídám tě, na zabije! Ty živej! Tebe bych nechtěl nasrát! Celá tvoje rodina bude mrtvá! No, tak se kurva ukáž! Kurva! Kdo kurva může udělat něco takovýho, Vito? To jsou naprostý uchyláci! Do prdele! Kdo jen může udělat něco takovýho? A kdo myslíš? Zatraceně, Henry! Podívej se na to, Vito! Kurva, věříš vlastním očím? Prachy jsou taky pryč. Joe, pojď. Musíme vypadnout. O Henryho se postaré policajti. Hej, to je ten starý dědek, co nám prodal Fat Wong. Ze všech způsobů, jak jde někoho zabít. Zatracená kulka by stačila. Ty hajzlové jsou pošahaný, Vito. Všichni chcípnou, kurva, všichni! Chci říct, proč to dělat takhle? A uprostřed parku. Jak jsem říkal, jsou to magoři. Všechny je nesekám na skurvený Kung Pao. Hej, vždyť ani nevíme, kolik jich tam vlastně je. Jo, a mě je to furt. Hej, Henry je mrtvý, to nás chceš taky nechat vodělat? Musíme na to chytře, že? Je mi fuk, jak to uděláme, pokud ty kurvy budou mrtví, až budeme hotoví. Tak hele, nejspíš je jich víc než dva. No a? Čím víc, tím skurveně větší sranda to bude. Jo, jenomže my jsme jenom dva. A pokud nechceš zavolat Karlovi a říct mu o našem průseru a požádat ho o nějaký chlapy. A jo, jasně, chápu. Fajn, ale slib mi, že nezačneš dnes v stekle střílet, jak máš ve zbytku. Musíme to udělat chytře, dobře? Teď už víme, kde ho najdeme. Vrazíme tam a seberem ho, než zmizí i s penězma. Počkej, na tohle budeme potřebovat pořádný bouchačky. Můžeme nejdřív zajet k Harrymu, nebo na ty hajzly můžeme vletět hned, vyber si. Máme tady Bělocha, má velkou střelnou zbraň. Rozumím. Já! Proč já? Nic tě dostanu. Tak vylez ze svý díry, ty zasraná kliče. Píchni mi trochu. Mě líto, pánové, tohle místo jen pro členy. Tady máš svůj členský poplatek.
Zatraceně, Joe, můžeš mě poslouchat? Ne, nemůžu. Teď jsi viděl, co udělali Henrymu. Zatraceně, Joe, vidíš? Proč rovnou nezazvoní čas jen zatracený gong? Tak, abych toho tu se nechal zabarat. Hej, nech mi taky pár sekundy. Litujete, že jste tady nahle tady srát. Bacha, jsi moc silnej. Hej, pěkný výstřel, Lito. Pojď, Vito, přesunem se nahoru. Řekněte svýmu šéfovi, že si jdu pro něj. On má bouchačka. Sudej toho chlapa na spodem. Celá tvoje rodina bude mrtvá. Nahoře, okně. Jsou tady tři. No tak, jak se ti to líbí? Kurva, všichni lezou. Tady někde musí být zasranej tunel až do Číny. Tak pojďte, vy šikmovoký svináci. Teď on náš! A zabijem! Nakrmím sebou při! Pojď, Vito, přesunu se nahoru! Fajn běž první, Vito. Jseš menší cíl. No tak ti teda dík, tlusťochu. Hej, říkal jsi, že na to musíme chytře, ne? Kde je ten zasraný? Ty živej! Někde tady musí být. Jdeme. Dobrý noc, Charlie Chene. Pořád sem lezou další a další. Kolik tady těch kurek je? To je kůr. Já bohu mám zatím dost. Teď dva a hotovo. Hej, debilové, kdo vás už je? To bylo za Henryho, ty buzerante. Tiše, Vito. Podle se zrovna ty bojíš nadělat trochu randálu. Jejich moc, sundáme ho hezky tiše.